V Bradavicích se vyučuje spousta předmětů a mezi 7 hlavních patří astronomie, kouzelné formule, bylinkářství, dějiny čar a kouzel, lektvary, přeměňování a obrana proti černé magii. A právě tento předmět patří mezi ty nejzajímavější. Nemyslím teď ale jenom to, že to byl jediný předmět, ve kterém při NKÚ nedostala Hermiona vynikající, ale chtěl bych se zaměřit na učitele tohoto předmětu. Konkrétně na fakt, že tento předmět učil každý rok nový učitel. Proč tomu tak ale bylo? V prvním roce, když Harry nastoupil do Bradavic, tak tento předmět učil profesor Quirinus Quirrell. Spousta lidí si může myslet, že učil obranu proti černé magii už nějakou dobu, ale není tomu tak. Quirrell učil studia mudlů, ale v roce 1990 se rozhodl, že si dá roční pauzu, aby mohl cestovat po světě a získat tak zkušenosti. Ve skutečnosti bylo ale záměrem jeho cesty najít Lorda Voldemorta. Quirrell byl jako malý nadaný, ale v Bradavicích byl cílem posměchu kvůli své plachosti. Vyvinul si tak zájem v černé magii, který se rozvinul právě v onu cestu, při které se snažil najít Voldemorta. I když zde zvědavost určitě hrála svou roli, tak hlavním důvodem bylo uznání, kterého by se mezi smrti Jedi dočkal, kdyby našel jejich vůdce. Toho se mu povedlo najít v lese v Albánii a Voldemort se vydal s Quirrellem do Bradavic. První pokus o krádež kamene mudrců proběhl u Gringotových, ale byl neúspěšný, protože trezor, ve kterém se kámen nacházel, byl v ten samý den vyprázdněn. Po tomto neúspěchu se Voldemort rozhodl posednout Quirrella, aby měl nad ním větší kontrolu. Během školního roku se pak několikrát pokusil profesor Quirrell dostat ke kameni mudrců, což se mu téměř povedlo 4. června. Do poslední komnaty se ale dostal i Harry Potter, který na rozdíl od Quirrella kámen získal, ale Voldemort to poznal a přikázal Quirrellovi zaútočit na Harryho. Díky ochraně, kterou měl Harry od Lily, ale jakýkoliv dotek způsobil Quirrellovi popáleniny. A když Voldemort jeho tělo opustil, tak Quirrell zemřel. Dalším učitelem byl Zlatoslav Lockhart, který nastoupil do školy pravděpodobně kvůli tomu, aby se stal ještě více slavný. Všichni ale víme, jak to je s jeho slávou doopravdy a to, že není tak zdatný, jak se píše v jeho knihách, si začali uvědomovat i jeho studenti. Teda jen někteří, protože většina studentek ho stále obdivovala. Po celý rok Lockhart tvrdil, že ví, kde je tajemná komnata a jaké monstrum v ní žije. Když však byla do komnaty unešena Ginny Weasleyová a Lockhart dostal možnost ji odtamtud dostat, tak chtěl utéct ze školy. Tomu však překazili Harry s Ronem a s Lockhartem se vydali ke komnatě. Zlatoslav se však zmocnil Ronovy hůlky a pokusil se vymazat Harrymu paměť. Rozbitá hůlka ale jeho kouzlo obrátila a Lockhart tak vymazal paměť sám sobě. Zanedlouho poté se stal stálým pacientem nemocnice svatého Munga pro kouzelnické choroby a úrazy. Zapomeňte! Harryho třetím učitelem byl Remus Lupin, který byl vlkodlak. Místo učitele v Bradavicích přijal jenom kvůli tomu, že mu Brumbál slíbil, že bude mít neomezené množství vlkodlačího lektvaru. I když byl po celý rok Lupin částí studentů odsuzován kvůli jeho chudobě, tak patřil mezi nejoblíbenější učitele. Na konci roku při jedné snídani ale Snape, který večer předtím přišel o Merlinův řád, prořekl, že je Remus vlkodlak a Lupin tak musel odjet z Bradavic. Vy ale o svůj Merlinův řád nepřijdete, pokud dáte like na tohle video a nezapomenete i na odběr se zvonečkem, aby vám neuniklo žádné nové video. O Lupinovi se tak široká veřejnost dozvěděla, co je doopravdy zač a tomu znemožnilo prakticky kdekoliv pracovat a jeho život se stal ještě těžší, než byl před příjezdem do Bradavic. Vyhodili vás. Ne? Ne. Dal jsem výpověď. Následující rok měl učit Alastor Moody. Ten se ale k výuce nikdy nedostal, protože byl před svým odjezdem do Bradavic přepaden Bartym Skrkem juniorem a Petrem Pettigrewem na příkazy Voldemorta. Celý zbytek školního roku tak strávil zavřený ve svém kouzelném kufru, protože musel zůstat naživu, aby si mohl Barty Skrk, který ho jako učitele nahradil, dělat mnoholičný lektvar. Jste živý, Alastore? Omlouvám se, Albusy. Skrk tedy učil obranu proti černé magii a také zajistil, aby Harry vyhrál turnaj tří kouzelníků a Voldemort tak mohl znovu získat své tělo. Po Harryho nečekaném návratu z bludiště bylo ale odhaleno, kdo falešný Moody doopravdy je a Barty Skrk dostal polibek od Moskomora, kterého přivedl Cornelius Popletal. Pošlete se mu do Azkabanu, asi jim chybí jeden vězeň. Uvítají mě tam jako hrdinu. V pátém roce se nepodařilo Brumbálovi najít učitele a tak byla ministerstvem do Bradavic vyslána Dolores Umbridgeová. Ta během roku zaváděla v Bradavicích spoustu pravidel, která se líbila snad jen Filchovi. Později v tom samém roce dokonce i nahradila Brumbála v roli ředitele. Ke konci roku však chtěla na Harryho použít klibu Crucio, ale tomu zabránila Hermiona a léčkou ji navedla do zapovězeného lesa.
Zde se vyplnilo to, co si Hermiona myslela, a Umbridgeová začala být arrogantní na kentaury, kteří je potkali. Když na jednoho z nich zaútočila, tak ji kentauři odnesli hluboko do lesa. I když ji Brumal osvobodil, tak měla pořád strach z kentaurů a přehnaně reagovala i na pouhé napodobení zvuku jejich kopyt. Její výslech na ministerstvu se jí však moc nedotkl, protože zanedlouho po něm byla zpátky na své pozici. Co to děláte? Jsem první na Umbridgeová. V šesté knize byl bradavickým profesorem obrany proti černé magii Severus Snape. Toto jmenování vyvolalo mimořádný rozruch, protože Brumbál nechtěl Snapeovi dát místo už řadu let a říkalo se, že to bylo kvůli jeho zájmu v černé magii. Jak si Harry, Ron a Hermiona všimli, tak při hodinách o černé magii opravdu mluvil s neobvyklou úctou. Ke konci roku Snape zabil Brumbála a to způsobilo, že ho začalo ministerstvo hledat. Netrvalo to ale dlouho a Snape se vrátil k normálnímu životu, protože právě ministerstvo bylo infiltrováno Voldemortem a místo Snapea začalo hledat Harryho. Avada Kedavra. U posledního učitele není jisté, jestli se také počítá jako učitel obrany proti černé magii. Jedná se totiž o Amicuse Kerouva, který učil obranu proti černé magii v roce, kdy byl Snape ředitelem. Z tohoto předmětu se však stala spíš černá magie. I přesto ale tento učitel nedopadl úplně dobře. Poté, co urazil v Minervu Gonagalovou v Havraspárské kolejní místnosti, na ní Harry vyslal silnou kletbu Cruciatus, která ho prudce odhodila na zeď. Profesorka McGonagallová ho pak ovládla kletbou Imperius a přivázala ho k jeho sestře, kde zůstal po celou bitvu. Po válce byl pravděpodobně odsouzen a poslán do Azkabanu. Proč se ale dělo, že každému učiteli bylo zázračně znemožněno pokračovat ve výuce? To nám částečně objasňuje pasáž z knížky Harry Potter a princ dvojí krve. Proč? Vyhrkl okamžitě Harry a vzhlédl k Brumbálovi. Proč se vrátil? Přišel jste na to někdy? Mám jisté teorie, odpověděl Brumbál, ale nic víc. Jaké teorie, pane profesore? To ti povím, Harry, až získáš od profesora křikla na tu vzpomínku, slíbil Brumbál. Až seženeš tenhle poslední kousek skládačky, všechno se to doufám ujasní. Nám oběma. Harry stále ještě hořel zvědavostí a přestože Brumbál přešel ke dveřím a otevřel mu je, chvíli trvalo, než se pohnul. Šlo mu zase o místo učitele obrany proti černé magii, pane? Neřekl přece? Jistě, že nepochybně chtěl učit obranu proti černé magii, přikývl Brumbál. Svědčí o tom dozvuky našeho krátkého setkání. Od chvíle, kdy jsem to místo odmítl dát lordu Voldemortovi, žádného učitele obrany proti černé magii jsme si neudrželi déle než rok. Důvodem, proč žádný profesor nevydržel na pozici učitele obrany proti černé magii díl než jeden rok, je kletba, kterou na místo seslal lord Voldemort poté, co se o něj sám podruhé neúspěšně ucházel. Kletba způsobovala, že každý učitel tohoto předmětu nevydržel na své pozici víc než jeden rok a také utrpěl něco nepříjemného. Voldemort doufal, že tím znesnadní výuku předmětu, ve kterém se učil pravý opak toho, co on sám chtěl nastolit. Neustálá výměna učitelů sice svůj účel plnila, ale tato kletba se taky postavila do Voldemortových plánů. Když se v prvním díle pokoušel zmocnit kamene mudrců, stal se obětí této kletby Quirinus Quirrell, který právě obranu proti černé magii učil. Tato kletba tak nepřímo oddálila opětovný vzestup lorda Voldemorta. Zlatoslav Lockhart si pak sám vymazal paměť, o Remusi Lupinovi se rozšířilo, že je vlkodlak, Alastor Moody zůstal celý rok zavřený ve svém kufru a Barty Skirk junior dostal Mozkomorův polibek, Dolores Umbridgeová byla odnesena a málem zabita kentaury, Severus Snape byl stíhán za vraždu Albuse Brumbála a Amicus Kerou byl zasažen Harryho kletbou Cruciatus a poté byl pravděpodobně poslán do Azkabanu. Vítejte, přátelé, 13 let uplynulo, jako by to snad bylo jen včera. Pokud byste chtěli detailnější video o některém z těchto učitelů, určitě napište jeho jméno do komentáře. Nevíme, jestli Tom Riddle kletbu z místa sám odebral poté, co získal kontrolu nad Bradavicemi, ale jisté je, že po jeho smrti kletba přestala působit a Bradavice konečně mohly mít stálého učitele obrany proti černé magii. Do té doby se na tomto místě vystřídalo minimálně 27 profesorů.